Tak jo, tak čaute lidi, tady je Michal, vítám vás u dalšího dílu ze serveru Republic of Altor. Tenhle díl, omlouvám se, momentík, něco se děje. Dobrý, to nic. No, ten, omlouvám se, ten díl vychází po téměř, no ne po téměř, ale po měsíci, ale je to tím, že prostě přemýšlel jsem, co jich tady dál dělal v tomhletom, na tady tom serveru a rozhodl jsem se, že no mám na mám několik možností. Buď to, že budu stavět v kreativu, který tady je, nebo se rozhodnu, že budu survivalu, normálně multiplayer survival, jako byl dřív z Buttoncraftu, ten z toho serveru, ten soukromý, prostě ten survival svět, no. A který server byl zrušený, takže to nešlo, no, anebo že prostě to tady budu ukazovat různě to Paradise City, jak to tady vypadá. Takže jako ne, uvidím. Ale jako říkám, server prošel totálním restartem, všechno vlastně, co tady dřív bylo postavený, tak zmizelo, včetně tady mají parkour arény, kterou se neměl možnost dodělat. To tady je celkově kompletně nový, tady vidíte, že tady to tady dřív nebylo, no. Kam to je kompletně celkově nový. Kane, tak tady to zůstalo normální, ne? Jasně, to je furt stejný. Ne, není. Tohle tady dřív nebylo. Kaj to sem. Jak pak vám něco nejdřív ukážu. Takže je tady jeden takový problém, jestli chci stavět v kreativu, tak mám takový jeden problém, který bych chtěl pokývat, aby ho již tak vyřešil, jo? Tímto bych ho tím poprosil, aby ho již tak zkusil nějak vyřešit, nebo mi poradit napsat na Facebook, či a hnedka vám ten problém ukážu. Tak jo. Čili hnedka vám ten problém ukážu a snad se nějaké vás poradí, co dělá, protože tak dáme. No, ty tady, tak když už přece nebyli, co se když se podáte na toho předchozí video, na to první, jak zjistíte, že tady byl takový portál, jako jsem teďka prošel do toho Paradise City. Takže teďka uvidíte. Dobrý, jsem tady, ale mám jeden problém a to je následující. Jak vidíte, tak jsem v survivalu. Jsem v survivalu a když si chci dát schválně, teďka uvidíte. Manual. Manual. Jedna. Vidíte? Nemám access. Nemám access, čili já jsem sice v kreativu, na kreativ světě, ale bohužel mám tady předurčený survival. Tady to není moc šikovný. Tímto bych chtěl právě požádat o pomoc. Tady vidíte, tady je moje parcela tady, tak jsem začal něco stavět. Ale bohužel jsem se k tomu, bohužel jsem to pak nemohl dodělat, že byla zrovna bouřka a kde si uhodil bez, protože mě to ztratilo připojení, úplně tady byl elektrika a chvilku trvalo, než se mi podařilo rozjet internet. No vlastně od té doby jsem tady nebyl, vidíte, tady to je moje, tady ta plocha, ale hor bohužel sen už nemůžu dostat zpátky do kreativu a přitom poprvé, co se tady úplně nádherně spawnu v kreativu, tak já nevím, co to je. Tady prostě vidíte branku, tady vstup dovnitř. Ještě jsem to bohužel fakt neměl čas dodělat, protože trefím se do těch dveří. Protože prostě jsem to fakt neměl teďka možnost dodělat, protože jako tohle všechno spavnu z tebe. Mám, to jsem si zkoušel chvilku survival. Ne, že bych tam jako hrál takhle hodně, no ne, ale mi tam dali ostatně, takže jim tímto moc děkuju, ale chtěli by se jim podařilo rozřešit tady to. Takový budiště, ne, z toho úplně. Schválně se to někam vede. Jako ne, to tady nic. OK. Ale vypadá to vůbec špatně. Jak je to na taková rovná plocha, ne? A nevím, jestli tady tím pluginem, co tady je, že to prostě nemůže růst za hranici, nebo já nevím.
tady se bát, tak tady budu stát spousta mrtvých staveb. A potom tady tu hrůzu budu chtít přestavit. To pak budu chtít přestavit, už jsem dostal takový nápad, co postavit a budu to chtít přestavit. Ale bohužel říkám, mám na to teďka prostředky. Bohužel, takže říkám, tím to bych chtěl poprosit, a teďka teda jdeme do toho Paradise City. Já si dám spawn. A je to tady tudy, jo, je to tady tudy a já tam teda jdu. Jinak dneska máme 26. srpna, úterý a je 11 hodin dopoledne, takže to můžete porovnat s tím, kdy tady to video vyjde, ale já už to vidím, že to vyjde někde v půlce září. Já budu možná i rád, když to vyjde v půlce září. Jsme tady, tady už jsme byli. A chci zase na něco mrknout. Si jdeme něco ukázat. Vidíte, jak tady dostat spousta nových stavěb. Tohle tu nebylo, tohle tu myslím nebylo, nebo to bylo, nebo to vypadalo trošku jinak. Tamhle to vypadá, že je konec, nebo tam je, nebo co tam je? Proč to jaká byl mě uříznutý? Hej, se na to podívejte, prostě to tady je. Ale tohle se mi nelíbí. Tohle se mi vůbec nelíbí. Tamhle to možná půjde oběhnout, ne? Tak doufám, že tam ten plot nepokračuješ nahoru, protože... Proč se nemůžu dostat, kurňa? Ne, on to tady zatáčí, on tak... Co to je? Ale socha nějaká. To je Kevas, no jasně, Kevas. Je, já bych se měl stáhnout Optifine. Tady pro tu verzi. Jo, ok, by to se možná zabočil špatně, nebo já nevím. A teď si pojádám zase Kirby Chat, musím se na něco mrknout, že? Někdy vás psal, že tam je nějaká novinka, a se na něco podívat. Když tam ta, tu, tam ta, ta novinka bude, nebo ne. Jako psaně tam je novinka u Kirby Chat. Ale... Co? Tak to netuším, fakt. A to by se tam nešlo. Co to je? Bank of America, tady vyroste. Nějaký parčík, koukej, jako... To je všechno pěkně, ale... Když už, tak tam chci, ale kurňa. To myslím, nebylo tam tudy, nebo kudy jsem to šel, sakra. Tady jsem se spawnul. Nešel jsem rovně, ne, já mám pocit, že jsem nějak zatáčel. Jsem zatáčel a šel jsem tam dozadu. Nebo to. Ne, to bylo tady tudy. Tady už vidím ten most. Nebo to není ten most, nebo to nějaký jiný zase. To je ten napsanýho. Hele, krávák, tu zabiju. Co to je? United praca. Jsem jedno. Tady zvířata nemají co dělat. Ty umírá nějak dobře, ne? Jo. French Republic. Deutsch, bude tady Česko? Kanada. Switzerland. United States. Kde je Česko? Proč tady není česká vlajka? Czech Republic, ono je všu postavit. Ne, dělám si srandu samozřejmě. Šup. A jako já ji tady chci, co je tady to? Proč tady jsou ty prešupejty? To je jedno. Kam vede zase tady to? Taková chodba, ne? Tady na mě něco vybavne a skončil jsem. Aha, to je podchod, dobře, pochopil jsem. Kudy tady se mělo věcí od mých poslední návštěvy. Tu po schodech nemá mě furt skákat. Takže to fakt bylo tady tudy, jako já mám pocit, protože jsem se spalnul někde jinde, mám... No za to, že jsem tam zatáčel a šel jsem o 180 stupňů. A to pocit, tu se ne... ten pocit nikdo nevezme. Chopře, já to vím, že jsem tam šel. Mám to natočený. Já nevím, co tam zase bylo. Stav nebyl přístupný, nevím. Jo, tady jsem byl. Nebo ne? Nebo to je zase něco jiného, ne, tady to. Si pamatuju, tady tu pískovcovou budovu. To obejdeme, že jsme předtím tam odsle. Třeba tady by se možná hodil taky něco postavit. Kurna, no, tohle by mě fakt nebavilo, jako. Výborně, už to vidím, budova číslo 5 přímo před náma.
Přivídím. Tak jo, ukaž mi ty změny, kde jsou. Jestli to je někde vevnitř, nevím. Come to the World Trade Center, OK. Ale... Dobře. A jdem dolů jako. Tudy to není. Tudy by to myslím měl být. Mám takový pocit, co je tady vlastně. Under construction. Dobře, to mě hodně řeklo. Tady vlezu nahoru, to nechci. Tady to nikam nevede. OK. Čili jdeme nahoru, já bych chtěl do metra, kurně. Protože tak budu muset dostat zvojčat do metra. To je škoda, si myslím. OK, jsme u jižní věže, tak co se nám ukáže. Ani už o těch dveří se nedokážu trefit a... Kde mě psal tu změnu? Já vím, že mě tady někde psal tu změnu, že tady je. Teďka kde to bylo, to pak netuším. No se tady vždycky vzpomenu na ten film, kurňa, když žiju tady tou chodbou. A kdo má tu odbočku, že by to bylo tady to? Jasně, to je tady to, tady je ta odbočka. OK, ale kde máš tu změnu? Jo, počka, to vlastně musím do severní věže, ne do jižní, ale do severní. Co se tam to? Mario Hotel? Nedá se tam dostat. Proč se tam nedá dostat? Koně, tam jsem se taky měl podívat do Mario, to tam se vlastně minulá ani nebylo. OK. Jsme tady. Teďka jdeme nahoru. Já už vím taky, proč mě tam minule nešlo, že mi to zasekávalo. To jsem debil. Express elevator přece. Jenom do 78. patra. Kurňa, já jsem si furt říkal, proč to blbne, proč tam má nějakou chybu v tom pluginu a ono prd. Jsem zase byl strašně chytrý, no. A nakonec takhle, já mám takový affair, že zapomenu na Express Elevator 78. patra. Čili ten, vej tak tam fungoval. Normálně akorát, že já jsem zase trošku spanikařil. To jsem potom zjistil. Potom Kevas napsal pod to video, jako zprávu. Takže, to bych mu chtěl poděkovat za odpověď a už jsem mu to sice taky psal, domluvám se s ním. A prostě... Říkám jako... Tě, tak tady to není kurňa, tu jsem ve Windows a nic tady není. Co je tady zase? Vlastně. Na střechu to nevede. Tohle taky ne. No i tak jdeme dolů a jdeme do jižní, že? Kurňa, já jsem si jistý, že mi psal, že to je v severní věži, tak já nevím, kurňa. Chci zase bude video, že tady budu jenom běhat? Kurňa, to bylo minulý. Musím úplně jenom, ale přesně, to jsem nechtěl, sakra. Čili musíme zase nahoru. A jdem do jižní věže. A vím, že mi psali, to je na vrchol. Na vrchol dvojčat, ale už si moc nepamatuju, která to byla věž, ale já mám půjč, za to je to byla jižní, nebo ta severní věž, že jižní to nebylo. Kdo? OK, jsme v 78. patře a jdem nahoru. A doufám, že to vede nahoru. Takže pojedu tím Ačkem, protože tam mám jistotu už. Schodiště. Cčko, Dčko. Sakra, kde je Ačko? Hej, tak já chci, kurňa, kde je zase? T,
Takže jsem se musel pěnout, co? Gčko, Hčko. Ečko, Fko. Cčko, Dčko, to je jedno. Tak doufám, že zase pojedu nahoru. Dolatá dolů. A už se to stalo. Už jedu dolů, už jedu dolů. Zkusíme nahoru, kde nás je, pamatuju, jaký to byl, vejte. Doufám, že se zase nezaseknu ve Skylaby. Já si nepamatuju, jaký jsou vejtahy, který jsou Express a který ne. Já budu už jedu nahoru. A tady by měl mít rozlišení, ty tlačítko vede kam, prostě jedno tlačítko nahoru, druhý tlačítko dolů. Prostě žádný takovýho čachry. Dobře, jsme na observatoři, ale... Tady taky není žádná změna. Dobře, já jsme akorát prošli tady tudy. Ty, kde máš tu změnu? Šmrá, nechci znovu otravovat, jako kde to je. To ne. Kde to má tu změnu? Tady musí, tady by musela být nějaká změna, jako já to vím. Že jim to vzali, tady nějaká změna je, ale... Kde je to, už si přesně nepamatuju, na střeše? Tady nic není. Tohle tu myslím minule taky bylo. Dobře, já jsem si moc dobře nepomohl. Jak se jde nahoru? Tady asi. Kurňa, tady taky nedořešený tady to. Nedá se dostat nahoru. Ne. Ne. Kurňa, zase fejlím parkour. Zase další nervuse. Nervuse na vrchu dvojčat. No dobře, může kvůli se vete dovnitř, jo, tady. Hop, hop, hop. Tady to musí jít skočit, ne? Tak asi ne, no. Viděl jsem taková lama, nebo nevím, nebo to nejde skočit prostě. A tam bych se chtěl mrtě podívat. A je to kuňa, co to je? Skra. Tam se chci pojat na střechu, ježišmarad, tam měl, má být přístup, ve skutečnosti tam přístup byl brávu. Tak proč tam není teďka? Ale východ slunce, ježišmarad, zase jsem spadl. Zase tady budu půl hodiny hledat vstup dovnitř, no to. Já chci vidět ten východ slunce. Proti severní věži. Koho chci vidět. Dobře, ale ještě není úplně konec. Dobrý. Ale F5. Zase se něco děje. Momentě klidě, já mám telefon. Já jsem za chvilku tady. Tak jo lidi, já jsem zpátky a... Tyjo, to je nádhera, já si musím vyscreenovat. Ne? Myslím souřadnice s máčkou F2, a když... Když chci screenshot, tak s máčkou F3, a tak jako řekněte, jestli já mám štěstí. Tyjo, to je nádhera, prostě. Škoda, že to nejde vidět už v reálu. To je tady výstup, on měl spíš vstup na střechu, ale... Já chci tam, kurňa. Jak se tam dá dostat? Mě schválně někdo řekněte. Tam se žádný vstup nebyl, kurňa. Třikrát jsem tam oběhl už tu restauraci. A nic tam není. Tak jako, jak se tam dá dostat? A proč jsem skočil dolů? Může to někdo jako říct? Konečně. Hohoho. Já furt mě zajímalo, co je tohleto, jako jaký to tady má význam. No, Skylaby. Tady si už fakt měl stáhnout ten Optify. Zkusíme skočit. Kurde, to bude hnusný, to bude hnusný.
Ale vidím Mario do toho, to mám trošku dole. Fuj, to je hnusný. Tak tohle už nikdy. Tohle už nikdy, kurňa fix. Fuj, to bylo hnusný. Ano, to si představit, že se to v reálu udělal, no tak. Když to bylo samozřejmě ze severní věže, ale to je jedno. Fuj, sakra, to bylo hnus. Ježišmarja. Ne. Budova číslo 7. Tam se skočím mrknout, že ta minule nebyla dodělaná, takže skočím mrknout, jestli už je. Ježíš, mám to bylo hnusný pocit, ach jo. Ne, prostě. Tam jsou nějaký cedulky, co tam je? Most. Dobrý most. Na mě se ani neumím trefit. Co je tu? Tu nic není. Nahoru, dá se už nahoru? Tady je furt prázdný, já chci nahoru do budovy číslo 7, sakra. Tady už budovy číslo 7, ale... Nedá se dostat nahoru? A to je zase jako tady to. Mám už nejpocit ten pád, ne, kurňa to mě bude pro nás hodně dlouho, a co je tady to? Washington Street. Verizon Building, taky brzo. Tady je to jedno. A se už tady ničit? Nedá se ničit. Ovečka. Už není ovečka. Ale ká vidět až na střechu tam nahoru. Ještě to bylo stejný pát. Kurňa, fix, proč jsem to dělal? Proč jsem to dělal, ježišmarja? Můžete mi to někdo říct? A jdu radši sem. 7. Nahoru do hlavního lobby. Co tady? Tady nic není zase? Asi ne. Nic zpátky po mostě. Ty ale tady to dneska kurňa to nevím jestli vůbec tady ten díl budu. Proč? Proč? Moje Skylab je na ten první pruh. Proč sakra, proč mě to buguje? Je tady to normální? Mario do toho, tam jsem se chtěl jít ještě mrknout. Zas bych na to zapomněl. Teďka se ještě vzpomenou, kde byl ten vstup. Nebo se tam musí přes dvojčata. Ok, teď jsem na ty vyhlídce, tudy má to určitě nebude. Že se tam musí vážně přes dvojčata, tak uvidíme. Ty ale tím tady nikdo není, já si chci aspoň s někým co se četovat. Já jsem skočil, že tady jsou zrovna schody. Já chci dovnitř, pusťte mě tam. Musím si jít mrknout. A tady rozstřískám. To je hodně dlouho trvalo, tady taky se nedá projít. Proč se nikde nedá projít, sakra? Je to vůbec tam již nebo severní věž, teďka nevím, do kterých jsem šel, tady tam myslím severní. Jo. Jako nejvíc, co je zase tady to? Subway. No to je. To je metro, ne? Kaspoň něco. No já stejně mám vozík, co je tady to?
Aha, to je jako ty takový ty brány, co vás pouštějí vždycky na ty lístky, jasně. Philips Building. Ok, už já se nemám jak dostat. Vozík. Give me vozík. Šup, jak si vozík. Dobře, jak tam se dostanu. Co to je? Co mi to píše? Lidi, kdo z vás umí francouzsky, poradte mi, co mi to píše. Barbershop. A to zkusíme, podíváme se tam. Takže to píšu, jak to tady je. Uvidíme. Napsal jsem to dobře? Já vlastně nechápu, co to je na ty časopisy a nějaký povídky nebo knížky, nebo já nevím, jak to nazvat. Ale co to našlo dobře? Barb, barb. PS, PS, hop, hop. Tak já nevím, kde je chyba. Nebo jestli to teprve připravuje. Fakt netuším. Já jsem tady. OK, tady jsem to akorát pěkně oběhnul, chápu. Co dostanu tady tady? Čtyřko ještě nemá postavenou? A teďka chce něco ještě mrknout. Co dostali to? Vlastně to je to známý schodiště od toho metra, jasně, pochopil jsem. Tady je jižní věž. Tudy, tudy, takhle, a tady dozadu. OK. Jsme venku. Jsme venku. Tak jo. No nic, já to asi pro dnešek ukončím. Dnešní díl asi nazvu Epic Fail, protože to, co jsem se, na co jsem se tady chtěl pát, tak to jsem samozřejmě nenašel. Hele, to je bug. Tady nejsou kejvky? Tady fakt nejsou kejvky. Tady to mám zase. No nic, lidi, tak jo, já to pro dnešek ukončím a zase někdy. Ahoj. Baví tlačítko. Tak, tak teďka. Ahoj. Já se tady na to asi vyseru.